Nazdar bazar, tak máme tady další gumbalkánový vlog a my připravujeme naší Audi expediční závodní vůz. Lukáš to brousí, tak se na něj podívat. Tak co ta naše plíseň, Luky? Paní na hovno. Vypadá to už než předtím. Tak se mrkneme, jak kluci z Apex videa připravujou svoji káru na Gumbalkán, akci, která bude někdy v červenci, v červnu, něco takového. Koupili si super káru, to musím říct, aby se teďka budeme podívat dovnitř, co vlastně mají za stroj. Takže ve finále místo práce se pauzuje. Jo. Tak co máme dělat? To je všechno oškrábaný, udělaný, ty vole. Připravený. Já se rozdívám tady u klubu. Nějaký oskrváč za 1, 2, 3, 4. Sání se lesa, ty vole. Co jste si to vlastně kluci koupili, ty vole? Co? Co jste si koupili vůbec na ten Gumbalkán, jo? Stovku Avanta. Jo. Vysraný dole. Ty vole. Ne, máš to. Ale důležitý je, že bude namazaná posádka, vole. To jestli máš auto. Já budu namazaný už 2 dny. Je strojovna. Tak Míra nám přišel tady udělat pár fotek a přišel nám pomoct brousit tady tu sedačku. Tak se jde pivo, no. Je to otevřený, dáte sám otevřeli hovada, ty máte otevřený. Ty vole, to je servis, ty vole. Ježiš, ty vole, jste slepý, vole, čus. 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 Dřevo máme, topíme. No, trošku by to chtělo přihýcovat. Kdo mi tady loupé perniček? Ty vole. No. Já už to byl, jestli tam dá nějaký reklam, tak tam nějaký praktik. Jo, to bylo, vole. Byla, vole. Tak ještě potřebujeme dubajskýho, vole. Kde to netáhlo? Píško pro ptáčku. Zde probíhají práce všeho druhu. Ale já skoro, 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 no. Dobrý den. Budeš stavitel, ty vole. Když máte jak předbalování, budeš stavit. Když vás práce nebaví. A tady se loupe Karlák, vole. Tak si koupíte bilu. Ukradnete. A maso 80,90 z Rumunska a z Polska. Sklekaný. Tvrdá práce. To tady budeme do rána. Dobré. Máme druhý stříkací. Máme druhý stříkací den. A stříkáme naše plíseň. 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 Co my to uděláme? Do rána? Myslím, že jo. Do rána.
Do rána to bude hotové. Lezeš ven, jo? Lez v okranu, ale... Ne, zpátky, normálně. Se stubili, počkáme, co tam vanou, že jo, vole? Hele, to je jak porod, ty vole. Tak ještě ho hrát, ty vole. Jo, sudu. Vole, nám říkám, co jsi tady našel, vole. Teďka nemám pořešit. Se bojím šlapka, jsem panel. Je tam hodíme ráno, že jo? Pojďte mi do ruku. Dejte matko, dejte ho. Nepodáme jim, natáčí to. Už leze. Jsem zlomil. Gratulujeme, máte chlapečka, vole.